Vážení přátelé, přeji vám všem krásné sváteční odpoledne. Jsem rád, že jste přišli do našeho krásně vyzdobeného, nasvětleného kostela. Máme první neděli adventní a letošní advent je velmi krátký, má pouze 22 dní, to znamená 3 týdny. Takže proto vlastně zahajujeme tedy i tímto koncertem, který bych chtěl uvést jenom kratince. Rád bych tady přivítal paní Varhanici, která je tam skovaná v sadu na kůru, a pana Novotního, který bude zpívat, a Eliška bude doprovázet slovem. Takže vám přeju krásný zážitek, ať i to dnešní odpoledne nějak je pro nás takovým pěkným zážitkem, ať se dobře připravíme na blížící se svátky. Pěkné odpoledne. Thank you.
Krásné nedělní odpoledne vám všem, kteří jste přišli nasát atmosféru adventu do kostela svatého Martina v Mladé Vožici. Přivítala nás skladba francouzského skladatele Martiny s názvem Plaisir d'amour, kde se zpívá o lásce. Jako druhá skladba zazněl rorát Všichni věrní křesťané z 16. století, který nás pozbuzuje na cestu, kterou se máme dát. Toto téma krásně ladí s adventem, o kterém by se dalo říct, že je to období příprav a očekávání příchodu Spasitele. Ten je symbolem té největší lásky, kterou si člověk vlastně nedokáže ani představit. Všichni, kdo neví, odkud pochází slovo advent, tak pochází z latiny, kde slovo adventus se překládá do češtiny jako příchod. A advent symbolizuje začátek liturgického roku a přípravu na Vánoce. Vyznačuje se očekáváním a tato doba vrcholí slavností narození Ježíše Krista. Adventem je nazýváno období 4 neděl před vánočními svátky. V západní tradici je advent též obdobím sklidnění, což vyplynulo z životního stylu našich předků, kteří za dlouhých prosincových nocí neměli na polích moc práce a mohli se věnovat svému duchovnímu růstu. Toto stišení a sklidnění se však dnes jaksi nekoná a bylo nahrazeno předvánočním šílenstvím. Zásadním symbolem adventu je adventní věnec, který zdobíme 4 svícemi podle počtu adventních nedělí. Liturgickou barvou adventu je fialová, ovšem třetí adventní neděle se nazývá radostná a v liturgii je dovoleno používat růžovou nebo bílou barvu. I tyto barvy můžeme my použít na adventním věnci, takže třetí svíčka adventní může být jiná, ve většině případů veselější. Adventní věnec je dávným symbolem vítězství a královské důstojnosti. A podle biblické tradice je též symbolem úcty, radosti a vítězství. V době, kdy se tato tradice rodila, byl adventní věnec vytvářen hlavně v zeleno-fialových barvách, jelikož fialové barvy a svíčky symbolizovaly kněžské roucho. Málo kdo ví, jaká je historie adventního věnce. Proto si ji dnes řekneme, abychom už všichni mohli říct, že víme, jak adventní věnec vznikl. Traduje se, že adventní věnec vznikl náhodou díky bohatému kupci, který v 18. století daroval do sirotčince obyčejné kolo odvozu, aby dětem sloužilo jako lustr pro svíčky. Děti jej však nazdobily a tato hezká dekorace se začala šířit mezi křesťany. Původně se adventní věnec nepokládal na stůl, ale věšel se pod strop. Lidé jej nechávali posvětit v kostele a žádali od věnce zdraví a hojnost v každém roce. Každá část adventního věnce má svůj smysl nebo úkol. Například svíce na adventním věnci nám mají ukazovat správnou cestu, po které se máme ubírat. No a půvabné ozdoby, kterých tady na tomto věnci máme fakt hodně, nám symbolizují radost příchodu nového života. Postupné rozsvěcení svíček znamená, že příchod Ježíše Krista do života je nárůstem světla nad temnotou. Bohužel se v dnešní době málo kdo uvědomuje, že advent má být plný radosti nad novým životem a plný očekávání, že přijde na svět náš Ježíšek. Proto bychom měli více dbát o svou osobnost a nenechat se strhnout komerčním pojetím Vánoc. Ráda bych vám dnes všem přednesla jednu báseň o adventu, která shrne přesně to, co každý z nás v tomto období dělá. Zároveň nám ale ukazuje, co bychom dělat měli lépe. Je tam jedna pasáž, která není úplně přístupná dětem, takže já se zastavím a oznámím, že pokud děti nechtějí být překvapení nemile, tak by bylo lepší, aby si zacpali uši. Blíží se advent a vánoční svátky, tak jako každý rok děláme zmatky. Nevíme vůbec, na co advent máme, přesto si věnec na dveře dáme. V zápětí vypukne vánoční příprava, nikdo se nedívá doleva doprava. Lítáme, smejčíme, trháme normy, klejem, když cukroví nejde nám z formy. A potom koupíme pár dobrot do bříška a hlavně pro všechny,
bohatého Ježíška. Teď by si děti měly zacpat uši. Doma ho před dětmi do skříně schováme a štědrém večeru zas tajně vydáme. Už můžeš ruce dolů? Když tají se známí, jaký byl Ježíšek, pyšně jim předvedem moderní kožíšek. Ježíšek už není děťátko boží, pro nás je Ježíšek spotřební zboží. Nemáme zdání, proč Vánoce slavíme, přes noci pod stromky betlémy stavíme. Jesličky, pastýři a bílé ovečky, tradičně zutulní naše bytečky. Děláme kolem Vánoc mnoho povyku a slavíme něco vlastně jen ze zvyku. Ježíš nám nabízí dary zadarmo, ale jeho snaha vyznívá nadarmo. Žijeme v přetvářce, bludu a klamu. Snad i Ježíš potřebuje lepší reklamu. Zamysleme se teď nad těmito slovy a vyposlechněme si další skladbu, která bude od našeho skladatele Bedřicha Smetany a píseň se jmenuje Má hvězda. Nyní mi dovolte přečíst jeden dopis, který je adresován každému z nás.
Pojďme si společně poslechnout slova, kterými k nám promlouvá náš Pán. Dopis pro tebe. Drahý příteli, jak se ti daří? Rád bych ti poslal pár slov, abych ti řekl, jak tě miluji a jak o tebe pečuji. Včera jsem tě viděl, jak hovoří se svými přáteli. Celý den jsem čekal a doufal, že si pohovoříš i se mnou. Když nastal večer, daroval jsem ti k zakončení dne velkolepý západ slunce a čerstvý vánek, aby sis odpočinul a čekal jsem. Ale ty si nepřišel. Jakou bolest mi působí, jsem-li takto opomíjen. Přesto tě však miluji. Dnes v noci jsem tě viděl usínat a jak jsem zatoužil, abych se dotkl tvého čela, rozlil jsem po tvé tváři i polštáři měsíční paprsek a stále jsem čekal. Ty jsi však přesto ke mně nepromluvil. Probudil ses pozdě a hned si odešel do práce a mé slzy se smísily s deštěm, neboť právě pršelo. Dnes vypadáš tak smutně, že mi to láme srdce, protože já ti rozumím. I mě přátelé tak často opouštěli a zraňovali. Kdyby ses aspoň se mnou rozdělil o svou bolest a samotu, jsem si jist, že bych tě mohl potěšit. Miluji tě, víš, a snažím se ti to říct dobří modří oblohy a hebkou zelení trávy. Šeptám ti to listovým stromu a píši ti to barvou květů. Volám to k tobě horskými potoky a do ptáků vkládám milostné písně, aby tě je zaspívali. Odívám tě teplem slunce a ovzduší provoňuji parfémy přírody. Má láska k tobě je hlubší než oceán a větší než ta nejživější ze tvých žádostí. Kdybys jen vůbec věděl, jak rád bych chtěl s tebou hovořit a doprovázet tě na tvé cestě životem. Vím, že to je na této zemi těžké. Opravdu to vím. Žil jsem na ní. Volej mě, žádej mě, nezapomínej na mě. Mám tolik věcí, o které bych se s tebou chtěl ještě podělit. Už tě nebudu obtěžovat. Jsi svobodný v tom, přijmeš-li mě za přítele. Rozhodnutí je pouze na tobě. Při křtu jsem si tě vyvolil a proto budu na tebe čekat. Tvůj přítel Ježíš.
Dalším textem bych vám ráda předala jedno poselství o tom, co je opravdové bohatství. Text začíná. Nemusíte být katolíky, abyste to pochopili. S věkem jsme chytřejší a pomalu si uvědomujeme, že hodinky za 3000 eur ukazují stejný čas jako hodinky za 30 eur. Do peněženky za 100 eur se vejde stejná částka jako do peněženky za 10 eur. Osamělost doma v 70 metrech čtverečních je úplně stejná jako ve 300 metrech čtverečních. Doufám, že si jednoho dne uvědomíte, že vaše vnitřní štěstí nepochází z materiálních věcí světa. Zda cestujete první třídou nebo ekonomickou, na tom nezáleží, když letadlo spadne. Doufám, že si uvědomíte, že když máte přátele, bratry a sestry, se kterými se můžete bavit, smát se a zpívat, že to je to pravé štěstí. A proto nevzdělávejte své děti, aby byly bohaté. Vzdělávejte je, aby byly šťastné, aby viděli za sebou hodnotu věcí, ne jejich cenu. Jeste jídlo, jako by to byl lék. Jinak budete muset brát léky, jako by to bylo jídlo. Osoba, která tě miluje, tě nikdy neopustí. I když existuje 100 důvodů, proč odejít, najde si důvod, proč zůstat. Jsou velké rozdíly mezi lidmi. Je špatné, že to chápe jen málo lidí. Byl jsi milován, když ses narodil, a budeš milován i po smrti. Co je mezi tím, je na každém z nás. Nejlepšími doktory na světě jsou sluneční světlo, odpočinek, cvičení, strava, sebevědomí a přátelé. Udržujte je ve všech fázích života a užívejte si zdravý život. Pro člověka je to těžké. Nežádá o narození, nemůže žít věčně a nechce zemřít. Nejlepším dárkem, který můžete někomu dát, je váš čas. Snažte se, aby byl dán vaší rodině nebo přátelům. Váš papež František.
Na závěr dnešního odpoledního koncertu zazní poslední rorát ze 16. století z Hojnosti, kterým se s vámi chceme i rozloučit. Dovolte mi, abych vás tímto také pozvala na druhou adventní neděli, kde se společně ohlédneme za celosvětovým setkáním mládeže v Lisabonu. Toto setkání na faře ale není určené primárně pro mládež, je určené pro vás všechny, kteří jste zvědaví, na co jak to tam vypadalo, máte nějaké otázky, chcete vidět, kde se spalo, jak to tam, kolik lidí tam bylo, nějaké místo zahraničí vás třeba zajímá a nemáte se tam jak dostat, tak přesně pro vás, pro všechny je tahleta možnost. Věřte mi, že my mladí strašně moc fotíme a fotek máme opravdu hodně a když se na to potom doma díváme, tak si říkáme, my to ale víme, tak komu to ještě budeme ukazovat. Takže určitě přijďte. A abychom vás na toto ohlédnutí navnadili, jako úplně poslední píseň zazní hymna tohoto setkání s názvem Důvěřuj. A byli bychom rádi, pokud ji někdo znáte, nebo aspoň melodii, tak si můžete broukat nebo zpívat s námi. Ještě jednou moc krát děkujeme, že jste přišli a zase někdy na viděnou.
Tak já bych si dovolil na závěr taky poděkovat jménem svým, jménem farnosti Mladá Vožice. Rád bych poděkoval vám za to, že jste si udělali čas. A to dnešní pásmo vzniklo jako taková myšlenka poděkovat také naší paní Varhanici, paní Mrázkový, Elišce, samozřejmě sourozencům, Hance i Jendovi, kteří tady nejsou, ale taky se snaží a hrajou v našich farnostech, takže tím vlastně tou hudbou a zpěvem přinášejí radost. Rád bych poděkoval samozřejmě taky panu Novotnímu, který svým zpěvem vždycky nějak dokáže oslovit to naše lidské srdce. Takže vám všem přeju na závěr krásný, radostný a požehnaný advent. Já bych vám jenom chtěla říct, že pokud jste navnadění zaspívat si ještě nějaký koledy a nechce se vám úplně domů, tak přibližně za 10 minut se rozsvěcí stromeček na náměstí, tak se můžete přesunout a zaspívat si nějaký koledy s dětma. A ještě tady je dárek pro paní Mrázkovou a pro pana Novotního, takže ty musí přijít sem dopředu.